tam novýho videa. Tohle video bude jakoby to bude to, no že tohle video bude, že teďkom asi před 2 hodinama otevřeli ten tunel Blanka a to, takže to natočím a je to dlouhý 6 kilometrů a to stálo to 35 miliard. 35 miliard, no. Takže teď jsme na začátku tunelu v Troji. Tady je vlastně výjezd z tunelu, respektive začátek nebo konec. Takže tohle bude začátek toho tunelu. Je tady auťáku, ty jo. Je bože. Každý si to chce vyzkoušet. No jo no, každý to chce vyzkoušet. A je tam 50. 50. Jak úžasný. Takže teď jsme délka tady toho tunelu, tunel Bubeneč, a tady ta délka tohoto tunelu je 3 kilometry. Takže tenhle tunel Jo, a už je to výborný, už tady stojíme v tunelu, protože je tady nehoda. Takže jenom to otevřeli, tak půl ulici do Břížská už je nehoda. Tak to je výborný. Vezmám. Skvěle brzděj. Tak jdeme do vedlejšího pruhu. Jedeme vedle. To je blbý, že tady ta 50. Každý ten tunel má jinou barvu. Že tenhle má asi zelenou. Ta je ještě jako žlutá spíš, ne? A hnědý dlaždičky. Teda tady ten 100 kg by mohl uhnout. Jede 40. Jo. A nemůžu, tady jede vedle, já nevím, proč nejde vedle. Tady mají 50, všichni jedou 40. Teda ale to je auťák tady. To je hodně aut tady. Tak už jste si mohli všimnout, jsme v autě. Je tady řidič Ahoj. a na CZ. Teďka uděláme takovou drobnou myšku. Jakou? Myšku. Aha, wow, to je aut. Je tady hodně aut. Ale pořád jedeme 50, jo? Dodržujeme předpisy. Oni všichni ostatní jezdí pomalejš. No jo, no. Tak jako jezdí pomalejc. A to je ten To je tunel. A ještě tady nás zbývá, tady píšou kilometry, nepíšou. No, ale jenom tady ten hele, tady ten jenom je 3 kilometry. Tady ten první je 3 kilometry. Tady je odbočka na Letnou. Takže už jsme na Letný. A my jedeme dál. Jo, tady je výjezd do Holešovic. A my jedeme dál. Ten tunel se stavěl okolo 7 let. Asi. Okolo asi. Ty jo, konec nedohlednu. Co těch 35 miliard, nebo kolik to bylo, to chápu. Ty jo, to je velká čísla. Tam vedle to byla nějaká odpočka.
žlutá nebo hnědá, nebo co to je. Ulice, no, bla bla bla, nehoda. Karlovy Vary. Nejvíc. To je další výjezd Další výjezd do Davids. Takže jsme v Davicích teď. Ty jo, to je dlouhý. No, jestli by to takhle bylo lepší. No, ty s tím stejně třeseš, tak je to je. No jo. Tady to máš pevnější. Tam někde jsme projížděli pod Vltavou a to už jsme asi podjeli. Tam jsme To je taky zajímavý. pod řekou, pod Vltavou. To je tady, jo. Ale je to velký. Všim sanit, to policajti, hele. Hele, teď je možná uvidíte. Uvidíme? Ty jo, policajti, to přijel tak Policajti. rychle sem. To nevím. Tak to je dobrý teda. Jedeme za nima. Jedeme za nima. Máš velkou mezeru, jeď. Ale ty určitě nejeli 50. Ne, ty- to jsou, no. Ty jeli tak okolo 120. Jak jsi rychlý. No jak 60, ty do 50. Teda ale ty jeli rychle, ty si musel o tom pustit. Policajti. Jo, teď jsme v Břevnově. Tady výjezd do Břevnova. Výjezd! Haleluja! Ty jo, už to skončilo. Ty jo, to byla Haleluja. dálka. Pak teďka další ne. Teď další. Oni jsou celkem tři, tak tady ne? jsme v Břevnově. Jsou Vidíme celkem hotel tři. Pyramida tady. A to je tam 6? No a tady už je další díra. A to je 6 kilometrovej. No, Už? Tenhle má kolik kilometrů? nevím. Ty jo, to je pořádná děura. No taky Mám takhle to... Tenhle je menší sice. Ne? No, zase jsou tady dva ty vjezdy. Tady nějaká tma. To je, no. Kdo nás předjíždí? Cože? Teďka si vyjedeme na Smíchově. No, Tam už to známe. tam už známe. Tam jsme už byli. Tam už jsme byli. Já myslím, že už to bys moc vypnout potom. Tady až teďka vylejdeme z tunelu, tak to už, a můžeš to nechat, jak chceš, pokračuje a to už tady byl postavený, ten tunel. Co? No. Tak můžeme to nechat a pak to změřit, jak je to dlouhý. Tady už jsme na Smíchově. Tady už jsme
na Smíchově. To je Brno. Ty, ale dobrý, ty, to asi za 5 minut stroj na Smíchov, ty. Tak to je super teda. Jak to 5 minut? No, že to je super, jde asi 5 minut. A jsme stroj na Smíchově za 5 minut, to je úžasné. Mohla něco To hodně vykonat. zkrátilo teda. To už je 70. To už můžeme jít rychlejší. Tady už můžeme jet rychlejší, protože tady 70. No a ty zase jdou pomalu oni. Šup, jedeme. Tak jak to ukončíš? Tady už budeme blízko na konci. Jak se rozloučíš? Asi ne. No, a tady žádný štomal nebude. To vím. Takže tohle by byl konec pro tohle video. Doufám, že se vám líbilo, takže dejte like, odběr a čau.